Začíná další díl Hausboltové kanceláře na uvádění dějin na pravou míru. Profesor Michal Snehlík na svém místě. Buď zdrav. Ahoj. Dnešní téma, jako mě baví, že máme třaskavá témata, ale dneska si myslím, to už jako teda je fest třaskavé. Židé v českých zemích, nebo Židé na našem území. Několikrát to lidé psali, ať už mě jako vzkazy od Patreonů, anebo přímo v komentářích na YouTube. A tak přišel často téma zvednout, uchopit. Židovská otázka. To je zamotané. Je to zamotané, tak zkusme zůstat u posledních dvou století. To zúžíme si to, nemusíme řešit pogromy za Karla IV., rudolfinskou Prahu a tak dále. Rabiho Léva s Golemem. Ale můžeme se podívat na postavení Židů vlastně někdy mezi revolucí 1848 a třeba 50. lety. Skrneme to ještě na jedno století. A to hlavní, nebo první, který to asi musíme říct, že v tom 19. století jsme v situaci, kdy tady nemáš v tom židovském obyvateli království plnoprávného občana. Prostě byli to lidé, kteří neměli stejná práva dlouho, až do ústavy 1867. A neměli stejná práva jako ti ostatní. Proč? To už je ten historický důvod. To už se obracíme do té minulosti, kdy prostě byli bráni za někoho, kdo není na roveň křesťanům. Dokonce, a zároveň ono se spolu vytvářelo a řekněme, ta atmosféra antisemická, ono se to nese právě v té vzájemné neznalosti. Jo. Když ty prostě řekneš, že někdo není plnoprávný, protože zabili Ježíše Krista. Tady obzvlášť. Uzavřeš ho do ghet, aby prostě nefungoval mezi normální společností, tak po těch desetiletích a staletích si říkáš, a co oni tam v tom getu vlastně dělají? A je tam to tajemno, je tam to mystické. A pak zároveň s tím funguje další věc, a to je ekonomika, kdy tam jde třeba o půjčky a úroky, když použiju jeden příklad. No a křesťan nesmí prodávat čas, protože ten patří jenom Pánu Bohu. A co je úrok, když prostě se ti hodnotí peníze skrze čas a půjčku? Peníze v čase. A tak je to v uvozovkách věnují židovské komunitě, která se tím začne zabývat. No ale ve chvíli, kdy už někomu dlužíš a máš půjčky a nemůžeš třeba splácet, tak si to na něj zase vybiješ, když seš ten jako na vrchu. Spojuje se tady několik věcí. Náboženská věc, sociální zkušenost, ekonomická zkušenost a vlastně nemáš plnoprávného občana a mnohá místa, Češi nebyli výjimkou, Maďaři ještě větší mnohdy, jsou prostě antisemická zároveň. Jsou to místa nebo názory lidí, které jsou antisemické. Já říkám příklad maďarské revoluce 1848, kdy vlastně Košútova liberální vláda přemýšlí o tom, že splnoprávní Židy a nakonec to neudělá, protože se bojí, že by lidé začali s pogromy vůči Židům. Počkej, že jim jako nedají práva, protože pro ně bude lepší ta práva nemít, než jim ta práva dát, protože vůle veřejnosti by byla okamžitě jako negativní a škrvavá. Prostě je to strach z názoru veřejnosti. No já totiž, mě napadlo, jsem se tak začal vrtět, jako je, a ty jsi mě správně nenechal a dořekl si své téma, že mě napadlo, že opravdu dluh a pocit viny vyvolávají nenávist. Nebo nelibost. Nebo tu nenávist posilují, když už ji tam máš nějak přirozeně. My můžeme přeskočit od Maďarů 1848. U nás vlastně ten první velký fokus, který máme z dějin, je Hilsneriáda. Byť ten antisemitismus český je prostě, nebo moravský, katolický, je poměrně silný. Sám Masaryk o sobě psal, což je velká hvězda Hilsneriády, postavil se proti hlouposti rituální vraždy. A taky mu to pěkně natřeli. A on sám říkal, že intuitivně, emočně byl vlastně antisemitou. Protože si to nesl z té tradice té jižní Moravy, v které vyrůstal. Čili to, co bylo mezi lidmi, byl antisemitismus, který fungoval. On se proti němu vymezil racionálně. Řekl, že to není racionální, že to je čistá negativní emoce. Ale jsme kolem roku 1900 v českých zemích a tam už se ti spojí ještě dvě věci. Ještě měli jsme ty ekonomické, sociální, náboženské, ale 19. století přinese národnostní. A významná část Židů mluví německy. Jasně. To znamená, ta česká společnost, která měla v sobě nějakou antisemickou tradici, by to zní jako zvláštně, ale prostě tady byli antisemité, byli politici, kteří jeli na antisemické vlně a tak dál, se ještě propojí s tím německým. To je třeba případ Leopolda Hilsnera. To se propojí v tom veřejném prostoru, že vlastně to je to jako Masaryk hájí jenom Žida, ale ještě Němce. To je propojení národnostního a náboženského. Ale už máš před zákonem Židy plnoprávné,
Zatímco třeba v minulosti, vzpomeň si na českou krajinu nebo na moravskou krajinu, kolik židovských hřbitovů je mimo města, místa a je třeba v lese. Protože Židé nesměli vlastně zemědělskou půdu. No ale při tom všem, jak moc židovských pozůstatků na území naší země je? Boskovice, Třebíč, prostě to nejsou zdaleka jen jako velká města z pražská židovská část, ale to jsou opravdu jako mnohá místa rozprostřená na mnoha místech v naší země. Je to velká síla té komunity tady, přes mnoha století, až k tomu 20. Ono to má mnoho důvodů. Jeden z nich je třeba to, že v 17. století, jako příklad, vyhnal císař Židy z Dolního Rakouska a z Vídně a oni se usadili bezprostředně za hranicí toho Dolního Rakouska a obsadili ty malé vesničky podél hranice s tím, že se jednou vrátí. A to jako trvalo, tak tam třeba zůstali. To znamená, tady i ty transfery, nebo to jak ti Židé přicházejí vlastně, se má i své důvody třeba okolních zemí. Ale každopádně u toho 20. století máš plnoprávného občana, už reálně. Máš tady antisemitskou kampaň kolem Milsneriády, která má vlastně v něčem, já budu pořád optimista, vlastně ozdravný účinek, že se objeví nějaký racionální hlas toho Masaryka. Mm-hmm. Byť proti sobě požene všechny a přemýšlí dokonce o emigraci, protože jako jsou to nenávisné. Ta země se staví proti němu. Ale on ten jakoby čirý pramen toho racionálna, se kterým se pak Masaryk vlastně spojuje celý život, tak je takovým jako fouknutím čerstvého vzduchu do toho politického světa řízeného hodně po té emoční vlně. Je to tak. A otázka je zase, do jaké míry to mělo svůj dopad na tu společnost, protože ta emoční vlna vždycky vítězí. Ostatně Masaryk nakonec vítězí tou emocí první republiky, vlastně, což je velmi silné. Ale mezi tím je tady válečná zkušenost první světové války, kdy zase i české země mají takovou velmi zvláštní a vlastně z pohledu obyvatel negativní zkušenost s halickými Židy, kteří utíkají z Haliče před válkou. A česká městečka mají povinnost je ubytovat. A oni přicházejí z úplně jiného sociálního prostředí, jsou chudí, nemají některé návyky, prostě, které my bereme jako civilizované, nesou si sebou problém nemocí, tyfu a dalšího. A vlastně objeví se tady další, říkám mikrovlna, ale vlastně negativní pohled na tu židovskou komunitu, protože oni opravdu přichází jak z jiného světa. Když se podíváš na ty pasy těch halických Židů, tak když se to zjeví někde prostě v standardním rakouském městečku, tak je to pro ty lidi i ten mentální, sociální šok. Ale abychom nebyli zase jenom negativističtí, první republika je období rozkvětu. To je věc občanských svobod a zase už se tady začíná lámat ta národní linka, že ne všichni Židé se hlásí k té německé národnosti a už jsou to takzvaně čeští Židé, když to řeknu takhle. Mm-hmm. A do toho už působí sionismus, jako další linka. Takže jdeme od toho náboženského, kde jsou Židé v diaspoře, přesto národnostní, kdy to vyvolává jako německy mluvící Žid, je to teda patří k nám, nepatří k nám, až k tomu sionismu, kdy je to vlastně jako velká aktivita směrovat jednou do té svaté země, kde mimo jiné, když přeskočíme, bude hrát Československo dost zásadní roli při zakládání státu Izraela. To ještě bude trvat pár desítek let, když se teď pohybujeme někde za první republiky. Neidealizoval bych ji, ale každopádně nejsme v žádném jako negativním antisemickém primárním prostředí. Ale je velmi zajímavé to, já jsem často přemýšlel, říkal jsem si, jak je pro Boha možný, že se v té naší zemi, kterou já považuji docela jako dost napříč i historii, jako za civilizovanou zemi poměrně kultivovaných, citlivých lidí, jak je možné, že s nástupem fašistů, kdy se začalo dít takové to, že ty fašistické bojůvky na ulici přepadaly Židy a mlátili je, jak je možné, že se to vůbec jako mohlo dít, že se k tomu lidi jako nepostavili nějak, jako že by jim pomáhali a podobně. A vlastně ten Hitler velmi zdatně zvedl to téma těch Židů a začal s ním pracovat jako s dalším potenciálním nepřítelem nebo s někým, kdo je špatný a prostě hloupější lidi na to mohli skočit. Je to nějaká identifikace nepřítele. U Hitlera a Třetí říše, respektive Německa, to bylo ještě spojeno. Musíš to vždycky nasadit, když to řeknu škaredě, manipulativně, na nějakou jinou frustraci. Mm-hmm. Tady je frustrace z porážky ve válce. Propojí se to, že to byla ta dýka dozad a nejlépe od těch jako židovských obchodníků a bankéřů a já nevím čeho. A vlastně se to směruje k tomu, jsou to ty pijavice a další věc. Když potřebuješ toho nepřítele nejenom identifikovat, ale odhumanizovat, tak začneš používat jiný slovník, začneš používat v podstatě ten zvířata, jako plevel, rostliny, něco špatného a tak dále. Hmyz. Ale zmiňuje Hitlera v rámci téhle frustrace, což je takové viditelnější.
A já bych se nebál vrátit se k nám do období druhé republiky, ještě než přijdou nacisté s protektorátem, kde vlastně tady je zase frustrace z konce Československa, jak jsme ho znali. Je tady odstoupení pohraničí v rámci Sudet, obecně řečeno. A je tady velká frustrace z té předchozí politiky. A najednou se v tom veřejném prostoru objeví, nebo dokonce bych řekl, vyhřezne to nejhorší, co v té společnosti je. Od těch prostě českých fašonků až po, řekněme, katolické konzervativce, kteří mají hodně blízko k antisemitismu. Geniální básník Deml rozhodně patřil prostě k antisemitům. Ne všechny názory Jana Zahradníčka v 38. roce jsou takové, že bychom řekli, že je to výsostný demokrat. A je to i v té české společnosti. O slovenském antisemitismu ani nemluvě, tam je to mnohem, mnohem ostřejší. Ale u nás to nakonec dojde až tak daleko. Že jedna věc je emoce, názor a to, že třeba Židy pronásledují na ulicích. Ale druhá věc je, že se to projeví v jejich profesním sociálním životě. Vyhlášky o tom, že Židé budou vylučováni z advokátních komor, z lékařských komor, že Hugo Haas odejde z divadla, to je druhá republika. To ještě nemuselo vůbec přijít protektorátem. A zase musíš to propojit podle mě s nějakou frustrací, která tady byla z konce jednoho systému a velkého zklamání. Ti lidé se na jednu stranu stali pasivními, v velké části. No a pak se jako ti aktivní objeví jako tenhle ten, řekněme, druh lidí, kteří naskočí na tu negativní kampaň hledání toho nepřítele a vlastně opět se ten český fašismus propojí s tím nacionálním charakterem, kdy je řečeno, že ti Židé nepatří do toho českého národa. No. To je další věc, která tady hraje roli. Toto je strašně zajímavý prvek, který se mi začíná jako zjevovat napříč oběma těmi seriály, které spolu natáčíme a které věnujeme historii. A to je, že ty jako dynamické prvky, ty akcelerátory, jako ta pařeniště toho dění jsou velmi často pořád dokola stejná. Je to nějaká frustrace, nějaká křivda, nějaký emoční symbol a vůbec nějaký symbol. A s tímhle se pak pracuje a velmi často pak jsou v pozadí nějací vykukové, velmi kulantně řečeno, kteří s tímhletím pracují tak, aby to posouvalo jejich vlastní cíle tam, kam chtějí. A vlezou do téhle pasti celé národy. Celé společnosti a máme ve 20. století o tom svoji zkušenost. Příklad vlastně českých Židů nebo židovských obyvatel Československa, českých zemí je vlastně jeden velký traumatický příběh, který jsme někdy na konci druhé republiky, když prostě vstoupíme do protektorátu, tak to je vlastně v dobrém řečeno známá historie. Naštěstí už to víme, jakým způsobem vlastně jako probíhá ta protektorátní správa, jak postupně vyloučí Židy z veřejného života. Nikdo se nepostaví proti, jsme v okupační správě, tady nejsou demonstrace za jejich práva, nic takového prostě neexistuje. A hlavně bylo by to ahistorické říkat, že by se to mělo dít, protože tady byl strach vlastně z okupanta se vším všudy, který popravuje. Do jisté míry i dobře, že to zlo míří na ně lepší, než aby to mířilo na nás, na všechny. No ale pak je to, že ty vyhlášky o těch antižidovských věcech musí běžet přes ty okresní úřady, běží to přes tu naši státní správu, když se zakazuje Židům vstupovat někam. Okupant je tady, ano, říšský protektor a v podstatě gestapo a německá správa, ale my máme protektorátní vládu. My máme okresní hejtmany, okresní přednosti okresních úřadů, kteří vykonávají spoustu těch věcí, které souvisí vlastně s holokaustem nakonec. Vznikne Terezín, jako sběrné středisko, jako tábor, z kterého se vyjíždí na transporty smrti. Ty musíš vypravovat ty vlaky z nějakých měst. Zmínil si Třebíč, tak třebíčské transporty koncentrovaly třeba Židy z celé té jihozápadní Moravy, kdy potom jedou do Terezína a pak většinou do Lublinu nebo jiných osvětím, jiných táborů smrti. Takže ti to běží v tom systému, v té společnosti. A to je takové to, jak se Německo vyrovnávalo s holokaustem. I ve smyslu, jsou o tom divadelní hry a literatura, ve smyslu, každý to přece musel vědět, co se odehrává. I ten Maschinenführer to musel vědět, kam ten vlak posílá. I ten výpravčí. Tady my nejsme nacisté, kteří dělají holokaust. To je opravdu plán Heydricha, Zwanze a tak dále. No ale seš v nějakém jako systému a státu, kdy seš jenom kolečko v systému, které to prostě realizuje. Já tady musím udělat odbočku k té konferenci ve Wanze a podle mě, byť se to netýká vyloženě přímo naší země, tak je dobré to zmínit, že opravdu systém zacházení s židovským obyvatelstvem v rámci území, které měli pod svou správou Němci, byl vytvořený tak jako německy precizně, že to byly všechno jako zákonná pravidla. Ve Wanze mimo jiné se řešilo to, aby to bylo podle práva.
a aby se když tak do té doby stihly přijmout zákony, které umožní, aby ty všechny jednotlivé strašlivé prvky toho holokaustu byly podle práva, které v té době bylo platné. Takže nikdo to právo neporušoval. Ale je to formalizace zla. No, že to je na tom to šílené. To je, já tím nechci omlouvat ty, kteří se na tom podíleli, ale chci tím říct tu ohavnost, jak byla dotažená do posledního detailu, že ten člověk, rozumím strachu obyčejného člověka, být výpravčím a říct prostě ne, tenhle ten vlak já neodbavím, tak si koleduju o to, aby mě tam naložili taky. Takže rozumím tomuhle strachu, ale je třeba s ním svádět svůj vlastní soukromý boj a pokud možno v něm obstát a mnohem s nás se couvne, když i ten výpravčí si řekne, a teď to je podle zákona. Jo, je to podle vyhlášky. I ty věci, které se dějí v rámci represí, jsou prostě vydávány vyhlášky z paragrafy, aby to všechno bylo, že to není bezuzdné násilí, ale je nějak nějak organizováno. A když to je tak sepsané, tak to je asi z nějakého důvodu dobře. Nebo správně. Tak správně ve smyslu právním. No, to právě, ano, ale to je obludné. To je, vlastně... to je zcela obludné, přesně. Ale myslím si, že tenhle prvek, tahle linie by tady měla taky zaznít a měla by být zmíněna. Jo, jo. Jako. Ještě bych zmínil jednu, abychom vlastně se na celý ten proces, co se odehraje během protektorátu, kdy přijdeme o výraznou prostě část židovské komunity a skončí ve východních transportech smrti, jde taky o pocity a životy těch konkrétních lidí. My to máme hodně z literatury nebo potom z filmových zpracování. Já tady uvedu jako příklad třeba Jiřího Ortena, který umírá velmi záhy na počátku vlastně války, ale už to, jak je postupně v těch denících vidět, jak je vymezován z toho veřejného prostoru, jak nesmí studovat, co by měl studovat, nemůže vystupovat veřejně, nemůže publikovat pod svým jménem. Je tam vidět ten pocit toho 20-letého člověka, kterého to postupně dostává do takového jako vnitřního exilu a vlastně ho to vymezuje z té společnosti. To bych vůbec nepodceňoval, nebo naopak bych to otevřel, ať to nemáme jenom o zákonech, číslech, datech a transportech. Jsou to osudy konkrétních lidí, kteří vlastně zmizí, respektive jsou zločinně zavražděni. Jedna z nejmasovějších vražd v našich dějinách je vlastně likvidace toho terezínského tábora, který jde do plynových komor. My to pořád bereme, jako je to ten židovský osud, ale není to náš národní osud, nejsou to naše dějiny, aby jsme nevnímali, že jsou to jejich dějiny a my jsme něco a oni jsou součástí, jsou občané Československé republiky. To je ten strašně zajímavý dualistní přístup k našim vlastním dějinám, nás samotných, že my máme velmi často tendenci říkat, toto jsou naše dějiny a toto je etapa dějin, která není naše, protože to nám tady vládli jiní. My jsme v tom komunismu jako museli nějak přežít, ale to jsou dějiny těch komunistů, ne naše. Naše dějiny to jsou pak až od revoluce dál. A už tady začíná narůstat. Po revoluci to nejsou naše dějiny, ale dějiny těch, co si to rozparcelovali a co začali dělat ten biznis. Jako vlastně zbavit se pocitu, že nám někdo krade naše dějiny a že nám někdo krade náš stát a naše životy. Ne. Vždycky to je náš stát, naši obyvatelé a my. A jsme jeho součástí a jsme součástí vlastně toho, co se tady odehrává, že samozřejmě i rozhodnutím okupanta zmizí výrazná část našich obyvatel, ale my jsme stále bývalé Československo. Mm-hmm. Co to Slovensko? To nejsou i čeští židé. Tam je to aktivní fašistický stát na čele s Josefem Tisem, s knězem, který vlastně aktivně připraví transporty a pošle své židy do východních táborů smrti, dokonce za každého z nich platí té třetí říši. Ale to je přece jejich rozhodnutí, že to tak udělali. Tady je to mnohem ostřejší, že my máme ten příkrov té okupace, zatímco rozhodování vlastně jako slovenského samostatného státu, ať už vazalsky nebo jinak spojeného s Němci, je samostatné v rámci té vnitřní politiky a tragédie z těch slovenských židů je i tragédií slovenského štátu a jeho vlastní vlády. To se nedá odestát, ať už se kdokoliv baví Josefu Tisovi a slovenských gardistech a hlinkovcích. Tohle v tomhle případě je přímá odpovědnost. Jinak se jste dotkl dalšího zajímavého prvku, to si říkám, jestli tomu někdy taky nevěnovat natáčení, vlastně jako technické aspekty Třetí říše, protože i jako business model kolem koncentračních táborů, to je taky jako obludná, děsivá a pozoruhodná kapitola, teda té mašinérie, jakou instalovali fašisté na svém území. Technokracie zla, technokracie moci, kdy vlastně dáš tomu hrozně logistické energie, ale na konci je vlastně smrt člověka nebo dokonce celého etnika. Tak když se posuneme, tak jsme někde na konci války, kdy se část, samozřejmě velmi malá část Židů vrací do toho Československa. Dokonce ještě na Slovensku i po skončení války máme doklady o menším pogromu,
Ten antisemitismus tam byl stále přítomný. To je nějaký srpen 1945, kdy chtějí linčovat židovského lékaře, o kterém říkají, že někce mi píchá do dětí jet nebo něco podobného a zvrhne se to vlastně v antižidovskou kampaň. Ale pak jsou tam ty jako absurdity dějin, kdy se třeba, zase řeknu příklad z mého města Začic, vrátí se z exilu, kde bojovali v armádě, jediný potomek židovské rodiny, chce vrátit dům, který mu jako v rámci patřil. Dům prostě patřil, respektive jeho mamince, která skončila ve vyhlazovacím táboře. A oni mu ho v prvním kole nevrátí a napíšou argumentaci, že podle zápisů se Pavla Šulcová v roce 1930 přihlásila k německé národnosti, tudíž má obecně svoji vinu na poněmčování. A podle zákonu a dekretu nemá dostat ten dům zpátky. No to je strašný. Ve druhém kole to vysoudí a pak teda pro jistotu emigruje v 48. znovu, protože je protikomunistický. Ale teď tam čteš prostě ten dokument, u kterého se absurdně povýší ta zase znova nacionalistická linka už toho nového československého státu. A vlastně lidé, kteří skončili v holokaustu, jsou ještě v úzovkách obvinění, že germanizovali před tím rokem 1938. A je to bezprostřední současnost tehdejší vlastně tam. To je naprosto absurdní. Pak se něco stane z hlediska té globální politiky, což je pro nás hodně důležité ve vztahu k židům nebo k čerstvě zakládanému státu Izrael. Tam je asi důležité, že Stalin vnímal Izrael pozitivně v prvních fázích, že protože doufal, že to bude jeho država. Další socialistický stát a ještě na Blízkém východě. Tam se to bude hodit. A mohlo by to klapnout. Takže tady je velká zásluha československé armády, československé vlády na pomoci Izraeli v rámci té první vojenské kampaně vůči arabským státům. Dodnes, když jedu s taxikářem z Tel Avivu do Jeruzaléma, se mi stalo před 3 lety, a zmíním Českou republiku, tak řekne, jo, Čekoslovakie, já jsem bývalý voják a vy jste nám pomohli založit stát. Když to takhle zjednoduším. Je to velmi pozitivní vklad vlastně do toho založení. To je úžasná věc té multivalentnosti dějin, že vlastně ono po tom hruziplném příběhu židovských obyvatel se mi hrozně pěkně poslouchá, že jsme pomohli založit stát Izrael a udržet stát Izrael. Ale zase se mi to velmi blbě kouše v kontextu toho, že jsme to dělali jenom proto, že to chtěl Stalin, protože doufali, že to sebere. No. A ve chvíli, kdy to prostě nedopadne, tak najednou se tady objeví v počátku 50. let Izrael jako nepřítel, protože už není ten socialistický stát. A pak koukáš na záznamy z procesu s Miloslavem Slánským. A já myslím na Miladu Horákovou, kde byly velké požadavky ruských poradců, aby tam víc zaznívala židovská nota. Promiň, že jsem vyskočil do řeči. Naprosto v pořádku. A teď se v tom veřejném prostoru objevují ty velké viny, ty ideologické. To je trockismus, to je ta permanentní revoluce a Stalin prostě trocky nemožný. Pak je to titoismus, to je zase jako, že jugoslávský šéf komunistů Tito nešel Stalinovi na ruku, tak jakmile máš vztahy s Jugoslávci, tak seš jako podezřelej. A pak je to sionismus. Mm-hmm. Jako další ta vina, která se jim dává jako ideologicky. No a pak postaví 14 lidí před soud v rámci Slánského procesu v roce 1952 a vyšetřují některé od roku 51. A neopomenou zdůraznit při charakteristice těch jmen židovského původu, že najednou ten původ a máme být přece internacionální komunisté. Ta národnostní politika přece nemá hrát roli. Ale tady se opět objeví reálně antisemitismus v plné palbě v tom veřejném prostoru. Myslím, že to má dokonce Ota Pavel povídku na téma, že jeho otec takhle rozklepaně, protože si prošel koncentrákem, seděl nad těma novinama, otec komunista. Těma novinama ze Slánského procesu říkal, už je to tady zase. Oni to opakují úplně stejně jako předtím, kdy prostě všichni ti lidé, vlastně jako Evžen Lebl, Rudolf Slánský a další jsou tam prostě nazváni, že jsou prostě židovského původu a ta židovská karta, ten sionismus, se zase hraje v tom veřejném prostoru víc a je to nesmírně negativní. Je to prostě zase hra na tu temnou strunu. Takže poté, co jsme podpořili stát Izrael, tak 2,5 roku, 3 roky poté se v našem veřejném prostoru prostě jede normálně antisemitská kampaň. Těžký. Můžeme se posunout ještě kousek blíž k současnosti. Já vím, že tam už pak se to začíná měnit z historie na současnost a to už je pak víc žurnalistika než práce s dějinami. Dostal by ses ještě kousek blíž? Asi ano. Promiň ještě, o co mi totiž jde? Že já mám pocit, že období normalizace, jestli něčím bylo, takže nebylo nacionálně vyhraněné vůči komukoliv, tedy ani vůči židům. Protože
a to je už můj subjektivní pocit z dneška, jsem celkem hrdý na to, že mám pocit, že v naší dnešní populaci není přítomno kastování na žid a nežid. A to je podle mě teda velice dobře. To je jeden z dobrých rysů naší společnosti. Myslím, že to, že máš pravdu. Ještě bych zmínil maličko 60. léta, kdy probíhají války mezi arabským světem a Izraelem, kde třeba je tady zase skupina českých intelektuálů, včetně třeba Arnošta Lustiga a dalších, kteří mají třeba potřebu jakéhosi apelu, abychom jako Československo nepodporovali ty arabské státy, protože my vlastně otočíme roli a byla by zajímavá novodobá historie podpora arabského terorismu ze strany komunistického bloku. My jsme byli na té, teď jsme byli to na té druhé straně. To je krásné témátko. No je to krásné, to je krásné téma. Kteří teroristé procházeli ať už výcvikem nebo s podporou tajných služeb od Štázy po STB až KGB z arabského světa. A mě tak hlavou rezonuje česká stopa Che Guevary. A tam se najednou dají vytáhnout velcí hráči světového terorismu. Myslím, že i Šakal, Carlos a další. Ten československý svět byl jako zajímavý, když to nechám bez uvozovek. No ale když se bavíš o dnešku, jsem v tomhle mírný optimista, zároveň když čteš ať už nějaké průzkumy nebo nějaké zprávy o tom, jako míra antisemitismu v české společnosti nebo ne, tak pořád tady něco latentního za mě zůstává. Mm-hmm. Pro mě byl jeden z nejhorších příkladů, Adam B. Bartoš, nebo co to bylo za divnou osůbku, která pravidelně pořádala cesty do Polné k hrobu Anežky Hrůzové, a vlastně jako bral si jako ten historický instrument tu Hilsneriádu, aby vlastně antisemitsky vlastně fungoval. Ostatně si myslím, že pokud žijeme v dezinformačním světě, ve světě, kde se prostě rozesílá lecos, tak občas ta židovská nebo antižidovská linie zaznívá. Vůbec bych ji středoevropsky nepodceňoval v tom širším kontextu. To, co dělá Viktor Orbán vůči Georgi Sorosovi, zdůrazňováním a vytahováním zpátky tak trochu toho maďarského antisemitismu, to není věc, která by úplně zmizela. My jsme na tom asi z hlediska liberálnosti společnosti doufám pořád o mnoho lépe, ale v té střední Evropě bych to úplně nepodceňoval při pohledu na to, co se děje třeba v okolních zemích. Máš pravdu, že ta obezřetnost je velmi na místě a mě teď hlavou běžela taková triáda. Jedna věc, že je třeba být obezřetný. Druhá věc, že v té době současné, kdy se často lež zaměňuje za právo na názor, je třeba být dvakrát tak obezřetný, obzvlášť když pak tu lež si po svém dezinterpretuje nějaký politik. A pak tvrdí, že to je názor. No a to mě pak vrátilo k úplnému začátku naší spolupráce, kdy vlastně první díl z Tehlíkova kurzu moderních dějin vznikl proto, aby jistý nejmenovaný celkem bezvýznamný politik měl přístup k informacím, které by mohly napravit některé jeho zcela mylné interpretace českých dějin. Vlastně jsme pořád na tom začátku a u každého tématu se dostaneme k tému, že ono je to vlastně hrozně nebezpečné s těmi dějinami pracovat. A pak, když si popíšeš tu hrůzu, pokud jde o židovské obyvatelstvo českých zemí, která je za námi, tak se mi vždycky rozsvítí kontrolka, když někdo třeba zase instrumentálně použije židovskou hvězdu jako symbol v rámci očkování. To je těžký přešlap. Teda je, to je za všemi hranicemi. Ano, a zase to hraje na nějakou notu, která je v té společnosti přítomná, jinak by se to nepoužilo. A jako bagatelizování takových hrůz, a to nechci bagatelizovat problematiku dvou let covidu, ale to jsou prostě věci nesouměřitelné. Tak, myslím, že v tomhle bychom měli být hodně obezřetní, to je to správné slovo. Děkuji moc, Michale. Buď zdrav. Měj se hezky.